Čau lidi, vidíte u dalšího videa a máme tu další fashion hall. Opět to točím na telefon, tak se omlouvám, že tady vidíte někde nějaký bordílek za mnou, když tak. Snažila jsem se co nejvíc to šlo, ale třeba tady vedle mě můžete vidět následující PR balíčky, který vás čekají a tam jsou nějaké krabice, v kterých jsou ještě prostě věci, které nemáme kam dát, taková jako vánoční výzdoba a tak dále, znáte to? No ale k věci, a to je tenhle ten pytel plný oblečení, další balíček od e-shopu Selves, s kterým pokračujeme v naší spolupráci z loňského roku, za což jsem strašně ráda. A musím se vám přiznat, že už se na tyhle ty fashion holly fakt těším, až budu mít zpátky foťák, protože a bude funkční, protože na ten telefon je to všechno pořád takový jako spartánský a nemám z toho úplně dobrý pocit, ale snad se mi to podařilo nastavit nějak tak, aby to vypadalo co možná nejlépe. No a protože jako obvykle není čas na to, aby jsme ztráceli čas, tak rovnou začneme s prvním kouskem, který tady dneska uvidíte v několika barevných variantách. A to protože já tyhle ty roláky ze Selbes fakt miluju. Máme doma už v několika barevných variantách, no a rozhodla jsem se doplnit nový odstíny, protože i na Selbes právě doplnili různý jiný odstíny. Takže první za všechny je tady tenhle ten v kaky barvě a je to prostě klasický roláček, co víc k tomu říct. Strašně příjemný úplet, má na sobě takový mírný vzorek. Je to spíš takový úpletový proužek, no a tahle tak, jaký barva je úplně nádherná samozřejmě a perfektně se mi hodí do mýho šatníku. No a asi netřeba zmiňovat, proč jsem e, sáhla i po takovýhle krásný burgundy barvě. Nebudu vám každý ten roláček dávat na ramínko, vy ho stejně uvidíte tady někde na mě, vedle mě, v záběru vloženým. Takže takováhle krásná burgundy, tmavě červeno-fialová, to je jedna zase opět z mých milovaných barev. No a dva odstíny modrý. O tom snad nemusíme diskutovat i vzhledem k tomu, co mám dneska na sobě. Mimochodem, tahle košile je taky ze Selbes a jsem z ní úplně nadšená, je fakt skvělá. No a v dost podobném odstínu je i tahle ten světle modrý roláček, který je fakt krásný, nebeský, úplně taková jako baby blue barvička. A tahle modrá je fakt krásná. Já nejsem úplně příznivce, příznivcem takových jako klasických modrých barev, ale tahle ta je trochu zašedlá, zaprášená, moc se mi líbí. Takže další, no, musím říct, že modrá v mém šatníku teď docela vede a že ji strašně ráda nosím. No a bílá varianta nakonec, to je dokonce už můj třetí kousek ze Selbes, tenhle ten konkrétní roláček. Protože myslím si, že v jednom z nedávných DM holu jsem vám říkala, že jsem si oba dva ty předchozí něčím zaprasila. Nevím, co to bylo doteď, nebo už se to radši nepamatuju. A protože ho prostě miluju a protože bílej rolák je absolutní základ v mém šatníku a nedokážu bez něj bejt, tak jsem díky spolupráci ze Selbes doplnila i tenhle kousek zase do svého šatníku. Mimochodem asi nemusím říkat a znova důraz že všechny kousky, které vám tady dneska ukážu, jsem dostala od e-shopu Selbes na spolupráci. Všechny jsou taky přímo od jejich privátní značky Selbes. No a taky se určitě podívejte dolů do infoboxu, kde neuvidíte jenom veškeré ty produkty, o kterých tady já dneska mluvím, ale pokud byste se třeba něco od Selbes chtěli pořídit, tak tam najdete slevový kód, anebo taky soutěž, pravidelnou soutěž v každém tomhletom holu ve spolupráci se značkou Selbes. Tak máme vždycky opravdu jako nějakou soutěž o voucher na jejich e-shop, takže se podívejte dolů do infoboxu, můžete si zasoutěžit o voucher v hodnotě podle mě kolem 2000 a podmínky bývají jednoduchý, je vždycky vám dole v infoboxu pokládám nějakou otázku, na kterou chci od vás odpověď v komentářích. A jako podmínky soutěže jsou samozřejmě odebírat tenhle kanál, odebírat Instagram, selbes a když už budete na Instagramu, můžete dát odběr i mě. Budeme pokračovat sekcí kalhot a mám tady dvoje džegíny, jedny v takovýchhle jako šedý antracitový barvě, trochu sepraný. Džegíny já nosím neustále, prosím vás, jako opravdu v podstatě je nesundávám, nebo takovýhle jako povoskovaný legíny, k těm se taky dostaneme. A rozhodla jsem se vyzkoušet i tyhle ty právě od Selbes, takže jsem sáhla rovnou po dvou variantách. První jsou teda tyhle ty do šeda, který nemá žádný kapsy, nic takového, jenom jsou prostě klasicky v pase na gumu. A jsou úzký, fakt jako slimkový, měli by vám hezky obtáhnout tu nohu. A potom jsem sáhla po klasický modrý džínovině, úplně tomu nejklasičtějšímu denimu, který si dokážete představit. Zazadu opět žádný kapsy, nic takového, na gumu v pase, žádný zdypy, knoflíky, nic, prostě ultra pohodlný a vypadá to jak normální džíny. Pro mě je to fakt jako jedna z nejlepších věcí. Jsou totiž extrémně pohodlný na nošení, no a zároveň vypadají fakt jako normální džíny, takže za mě super. No a jak už jsem řekla, mám docela, jsem si v poslední době oblíbila takovýhle jako alá kožený kalhoty, jo? Oni jsou to ve finále prostě jenom takový povoskovaný legíny. Ale třeba tyhle, které mám dneska na sobě, jsou úplně nejpohodlnější a v podstatě je nosím furt dokola, vždycky o víkendu vyperu a znova, prostě je to fakt nejlepší. Tak jsem se rozhodla, že vyzkouším i právě ty od značky Selbes, Oni tam měli samozřejmě taky klasickou černou barvu, ale já jsem si řekla, že bych mohla vyzkoušet něco odvážnějšího a sáhla jsem po téhle tý zelený. Mimochodem mají tam podle mě ještě v takový bordový barvě, ale nakonec jsem vybrala tuhle zelenou. Tak tohle oproti tomu, co já mám na sobě, to jsou fakt jako legíny, legíny, tak tohle je vyloženě jako fakt pevný materiál. Jo, i to má takový ty detaily kalhotový, takže do toho můžete dát pásek, má to normálně kapsy vzadu a jsem na ní moc zvědavá jak budou vypadat, jak se v nich budu cítit a jestli budou taky tak ukrutně pohodlný, protože jinak jsou to zase džegíny, jo? nemají žádný zip, knoflíky, nic takového. Na tohle se, přátelé, ukrutně těším. Je to klasická, úplně taková jako až uh, oblek style vesta. Prostě vypadá to jak normální sako, akorát mu ustřihnete rukávy, jo? V klasický černý barvě a musím říct, že vypadá fakt nádherně. Já doufám, že ta velikost mi nebude ještě jako trochu moc velká, ale já ji plánuju nosit především rozepnutou, třeba ji přepásat páskem, jako to mám dneska. A musím říct, že to je jako super kousek, navíc, jak už jsem vám říkala, Dokonce mi jsem několikrát jsem zmiňovala a vřele vám doporučovala, abyste fakt jako zkoušeli vrstvit, protože vrstvení to je něco. Dokáže to krásně rozházet tu siluetu a aby nevypadala prostě tak jednolitě a dokáže to být mnohem a mnohem zajímavější právě s tím, když rozbijete nějaký outfit takovouhle hezkou vestičkou. Tahle je fajn, že je tak jako dlouhá těsně pod zadek a vypadá fakt jako luxusně, vypadá slušně, ale zároveň si ji dokáže představit i k nějakým takovým jako rošťáčky. Rošťáctí... Roš... moment. Rošťáčtějším outfitům. To ještě není podle mě úplně ono, ale necháme to tak. No a poslední věc, jak můžete vidět, je parní sauna. Zimní bunda. <laughs> Pro fanoučky comebacku, takový malý jako malá vsuvka. Každopádně zimní bunda, nádherná, musím říct, že na Selbes opravdu mají skvělý, krásný zimní bundy. I takový jako funkční, já jsem tam měla vyhlídlo jednu takovou světlou, kterou bohužel už neměli v mojí velikosti, sakra. Ale tahle je taky nádherná, je to taková krásná parka s dvojím zapínáním na patentky a potom samozřejmě klasický zip. Je neskutečně teplá, měkká, fakt jako prošívaná, strašně, strašně teploučká bude podle mě. Ten zip má mimochodem zapínání jak ze zhora, tak ze zdola, takže si to můžete různě tak jako přizpůsobovat. Mně se moc líbí detaily kožený na těch tkaničkách. No a samozřejmě kapucka s kožišinkou, to je vždycky takový detail, který mě jako baví a potěší. Jinak v pase si to samozřejmě můžete stáhnout, jak potřebujete. Máte tady takové ty vnitřní tkaničky, s kterými se můžete utáhnout. Na rukávech jsou nádherně zpracované manžety, které mě teda jako hrozně baví, je to takový trochu vojenský styl, ale zároveň vám tam neprofoukne, protože tam máte takový ty mikinový rukávky, který doustí vnitřní podšívky. Je tam spousta kapes, to je něco, co já u zimní bundy potřebuju, to já vždycky jako mám ráda. No, takže mám z ní velikou radost a jsem zvědavá, jak mi bude slušet, ještě jsem mi neskoušela. Hele, a koukejte, dneska mám strašnou radost z make-upu, jak se mi poved. On tak to nic, nedal. No a věřte nebo ne, to je z dnešního videa všechno. Takže já ještě jednou připomínám, abyste se podívali dolů do infoboxu. Můžete mi klidně pochválit můj dnešní make-up i ten outfit, jsem s ním taková jako spokojená. A akorát je mi to strašný vědro, hrozně topíme, musíme to nutně nějak stáhnout, protože se tady vůbec nedá dýchat, jak jsem tady ještě zavřená, abych Ondru nerušila a aby jsme se nerušili navzájem, že jo? Tak je tady strašný hit. Takže, přátelé, Whatever, <laughs> nezájem. Tyhle věci <ket> <laughs> nikoho nezajímají. Podívejte se dolů do infoboxu, budete tam mít samozřejmě seznam všech produktů, budete tam mít slevový kód a možnost si zasoutěžit. Tak se těším moc na vaše komentáře a já doufám, že máte takovou radost minimálně jako já. Z toho je, že se Selbes nebo se, se značkou Selbes budeme spolupracovat i v nadcházejícím, ne v nadcházejícím, už v tomhle probíhajícím roce 2022. Podle plánu bychom se s nimi mohli výdat i častěji než loni. Pro mě je to super zpráva, nevím, jak pro vás, ale já vím, že vy tyhle Fashion Hally máte moc rádi a tuhle modní inspiraci, což mě dělá velkou radost. Takže eh, podle toho, jak na něj často koukáte nebo jak na něj moc koukáte, to vypadá, že bych vlastně už neměla točit nic jiného, ale já mám pořád tendence eh, i trošku jako točit eh, něco z jiného soudku, ale Fashion Hall mě neuvěřitelně baví, i když to natáčení jejich je vždycky jako dost. Eh, o dost náročnější, prostě než se jednou sednout že jo, ke svýmu kosmetickému stolku a, a, točit. Ale jsem moc ráda, že to oceňujete a že to stojí za to, že mi dáváte tu jako motivaci k tomu, abych natáčela pořád dál a dál tyhle ty videa. Takže doufám, že dnešní video bylo koukatelné, že se vám líbilo, že se vám líbily kousky, které jsem si tentokrát u bez vybrala a určitě se budu těšit moc na vaši reakci v komentářích. Mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau, čau.